Mám protinávrh tento, takže se nejprve bude hlasovat o mojem protinávrhu, protože jste můžete předložit materiální čas a já vám nechci bránit v tom, abyste mohli, ale dám o tom, kdo tedy hlasovat. Kdo je pro, aby tento bod můžel... Ne, pane starosto, omlouvám se, ale stop. Pane, vážná, pane... Ne, já se omlouvám. Ale omlouvám se nemusíte, já to jednání tady řídím, pane Patágina. Ne, tak jak dostanete slovo, tak můžete... Tak já si ho vezmu, bohužel, protože váš návrh je tady toto, pane starosto. Protinávrh je to, co jsem řekl já. Prvé se hlasuje o protinávrhu. Aha, dobře, výborně, takže si budeme hlasovat proti návrhu. Kdo je pro, aby, a teď jste řekl ten proti návrh, jak ty body mají zařazeny? Nemáme tady pana tajemníka, takže to nemůžu promítnout, takže já je přečtu výborně. Takže navrhuju, aby se teď jako první bod projednal návrh na zřízení výboru pro zámek, za druhé návrh zastupitelů na úbory výboru pro zámek, dále návrh financování nejnutnějších oprav zámku, dále návrh zřízení účelového peněžního fondu, financování, já se omlouvám, ale to je rekonstrukce zámku, potom bychom měli proklad plánovaný měsíce na rok 22, a upravit plán zasedání zastupitelstva. Takže tyto body navrhuji, aby jsme projednali jako první. Takže slyšeli jste návrh pana Patáka, kdo je pro tento návrh, ať hlasujete teď. Kdo je to návrh? Kdo se držel hlasování? Nikdo bude proti? To se hlasí o slovo. Ano. Já nevím, mně to připadá, že jsme opravdu teďka v situaci velmi divné a asi budeme ještě kam dál tím divnější. Já se pohybuju v politice od roku 89 a byl jsem v jakési prekérní situaci, kdy se dovolili nové volby, které proběhly v roce 92. A teď se dostáváme do podobné situace a já se ptám proč. Že je skupina lidí, která chtěla prodat zámek za smyšlených 17 milionů korun a skupina lidí, která si ten zámek váží a chce ho ponechat dalším generacím. A my se teďka budeme tady dohadovat o tom, že přední představitelé města Vzence odstupují, přitom mají 8 mandátů a budou do konce volebního období vytvářet atmosféru nepřátelství. Jako, mně je z toho zle a mrzí mě, že zkušení politici, kteří tady jsou a kterých jsem si vážil, v podstatě i lidi, kteří do politiky nikdy nezasahovali jako v tomto období, tak najednou sklouzli někam, kam ten Břelec absolutně nepatří. Břelec je královské město a my tady uděláme takovouhle kašpariánu, která nemá období a nebude mít období. Na co si to tady hraje? Kam to chceme dotáhnout? Co chceme? Dát lidem, jak si na veřejnost, aby byli neustále bez sváru, neustále napětí, jedni na druhý nadávali, co jste to vyvedli, proč jste tak hlasovali. Když my jsme chtěli hlasovat jinak, akorát, že byla špatná otázka, protože já si někteří neumí číst, nevím. Ale o tom to přece není. Máme většinu lidí, kteří umí počítat, mají chuť do toho, chtějí maximálním způsobem, co si s tím Vzencem udělat. A najednou je to všechno potlačené, je to všechno pryč, je to špatné. Proč? Jedna ale, Vzenčeny nám dali mandát k tomu, abychom pro ten Vzenec něco udělali, aby jsme se tady zvětšili a my se zvětšíme tím, že jim ukážeme, že prostě rezolutně ustoupíme, ale budeme si dělat, co chceme. Tohle to jsou normální kroky. Pane starosto, Pavle, nezlob se na mě, toto je špatně. Je to špatně, ale celou tuto politiku se zavedl být. A i jednání na pracovní jednání, jestli z pracovní jednání se odejde, řeknu více chodit nebudu a podobně, já se to za celou dobu neudělal. Já jsem ani jednou z vás jako zastupitele nikdy neurazil.
a řekl bych, vy jste konkrétně o mě tady řekl, že rušu asistení, který ředitel školy. Nemáte rušku, dejte si rušku, protože jste přišel do styku s covidem. Ano, došla, bohužel. Bohužel. A celou tu tady vystavujete tlaku všechny těch ředovat. Jo. Dobře, pán místo starosta. No, ještě jsem neskončil, ale jako jenom opravdu připomínám to, že to je nefér jednání, když ve celý rok před řádnýma volbama vystoupíte s tím, že rezolutně odstupujete, že přestanete nést tu odpovědnost za to, co se tady odehrává. Nedělejte ze sebe nepřátelé. A jestli došlo tady k nějakému napadání, mně se taky spoustu věcí nelíbí. No, lidi mají jednat korektně. Ale říkám si, je korektní jednání teďka říct, tohle mi odstupujeme, pánové, přišli už. Děkuji za slovo. Pane starosta, na to tu dovolení odpovím. Takže celý rok od vyvolání referenda jsme tady napadáni, jsme tady pod enormním tlakem, jsme podrobováni urážka a napadání, jak to děláme špatně a jak něco nechceme dělat. Jako je legitimní, je to prostě člověka nepadá. A pokud nějaká, nechážu jenom mluvit, byly tu dvě skupiny. Jedna prosazovala opravu zámku prostřednictvím prodeje a ušetření peněz pro město. Druhá skupina prosazovala prosazení majetku zámku do majetku města a pravděpodobně i opravu. Ano, lidé rozhodli, my legitimně přijímáme rozhodnutí občanů, to je fér, neseme za to politickou odpovědnost. A teď ta skupina, která prosazovala tuto vizi a tato vize vyhrála, tak mi připadne legitimní, aby ji začali prosazovat. My k tomu poskytneme všechny možnosti a nepodsouvej nám, Pavle, že budeme něco bojkotovat. To je naprostý nesmysl. Ne, tady už jste to začali bojkotovat. Dneska mě to řeší, to není jednání tady toto. Je to jednání. Ale třikrát se opakuješ, takže to už to řekneš. Předtím se mnou už vyskákali do řečí. Dali jste to včera, to je pozdě. Vůbec by se to projednávat nemělo. Já jsem to vůbec nečetl třeba, protože jsem se k tomu nedostal. Ale slyšíš, hlásím se o svojí to regulérně, upozorňuji. Já jsem ještě nedopověděl, takže dopovím, co jsem chtěl říct. Takže celou dobu několik našich návrhů se muselo stáhnout z programu jednání, protože jste je neměli 10 dní dopředu. To nechceme jít na stejnou notu, my to umožníme projednat, ale bude to prostě projednáno v bodě diskuze, tak jak to může každý zastupitel navrhnout. Takže nedělejme tady divadlo, a to říkám teď tobě, Pavle. Takže není to, že by se ty body neprojednaly, ale budou projednány tak, jak by to bylo v návrhu pozvánky. Tak nevím, o co jde. Podklady k těmto bodům, co jste navrhli jako rada do programu, jsme ani jeden týma jednoho dostali 10 dní dopředu. Takže není od tebe férové, abys tady vykládal, že toto bylo podáno správně, toto to ne. To je na stejné úrovni. Kromě toho, tady jsou body. Například před chvílou, když jsme tady otvírali obálky, vidíte to tu v programu někde? Ale sami... Ano, toto jsou návrhy, které žádné, já mluvím, pane starosto, neokřikujte jenom vy mě. Tady jsou body, které souvisí s výsledkem referenda, které hýbalo celý vzemec. To, že nás teď okřikujete, že to... A chcete nás zase, nebo už jste nám vlastně přehlasovali, já nevím, že to do programu nedáte, tak to je přesně to, kam to teď bude se někdo dát. To jsme pochopili, protože já jsem krát, jestli si mluvím slovo, já jsem teda zeslyšel, že bychom to do programu návrhu udělali. Akorát to bude v bodě 3 nebo který znamenoval pětku a bude to v bodě 22 nebo 20. Jako, já nemám problém. Takže, prosím vás,
pan ministr. Jaký smysl má o tom hlasovat potom, když to stejně přihlasujete? To znamená, vy to stejně přihlasujete, takže mějte rozum, chlapi. To znamená, to tam nemá smysl, tady ten systém. To znamená, jestli to nějak, tak prostě se všichni zdejme mandátu zastupitelstva, zastupitelů a nechcou volby předčasné, protože jak z toho není výchozí, z této věci. To znamená, všichni se dejme mandátu a současné volby, jiná možnost není, pánové. Jestli tohle to vidíte dělat tohle divadlo, každé zastupitelstvo, to znamená, ať už jsou dvě nebo tři před náma, to je jedno, tak to přece nemá žádný smysl. Určitě. Pořád máte dva měsíce, to je čas na to rozmýšlení. Ale ty si udák, protože tohle to říkáš, protože tady není vůbec žádný východ z tohoto této věci. Znamená, vy jste si navolili zase svýho člena rady, proč jste to vůbec udělali na dva měsíce, to nemá vůbec žádný smysl. A ještě tam dáte představitele komunistické strany Čech a Moravy, to znamená, to je úplně prostě špatně. Co chcete si dokázat, pánové? Teď se, já nechápu, proč vás možná uráží. Já ho neurážím, já jenom podstatu, že tam dáte představitele komunistické strany Čech a Moravy. Tady něco uřádkový jako uráží. Když jste to udělali, lidi to vidět. V poslanecké sněmovně jsme měli dotyka zástupce komunistické strany Čech a Moravy. Měli, ale už nemáme ještě. Tak bylo to otázka samozřejmě voleb, a jestliže inženýr Vártek dostal od občanů tohoto města takový počet mandátů, že je zastupitelem, tak vy máte právo z hlediska demokracie mu to právo odebírat. Vy mu máte odebírat, ale říkám, že tahle ta diskuze není plodná a nemá žádný smysl. Ani Igor, já jsem prosím? Já bych chtěl mluvit před mnou. Jo, tak pan ministr, my bychom tady tyto konkrétní body k opravám zámku možná už ani nepředkládali, proto jsme na ty předložili později. Ale bylo pracovní jednání zastupitelstva v pondělí, kde se tato svá problematika měla řešit. Vy vidíte, že my jako opoziční zastupitel si můžu mluvit za všechny příliš tady tento jednání za zavřenými dveřmi. Nevěříme, několikrát jsme to tady konstatovali, ale krátka věděli jsme, že teď je to důležité a že to možná opravdu k něčemu povede a v hojné počtu jsme tam přišli. Čekali jsme, že teda budeme probírat, jak s tím zámkem dál, ale de facto od jednoho člena rady jsme se dozvěděli, že občané přece rozhodli jenom tak, že se zámek neprodá, tak to přece neznamená, že ho nemusíme opravovat. A vy jste nás přesvědčoval, že nejdřív musíme mít nějakou vizi a bránit jste vůbec, aby jsme začali pracovat na nejnutnějších opravách. Takže se nám nedívka, že jsme aspoň nakonec předložili nějaké už jasné věci, které bychom chtěli začít, protože občané zkrátka takhle rozhodli, ale je to naše povinnost začít na tom zámku pracovat. Z toho pondělního jednání jsem měl jiný pocit, než opět sabotáž z vaší strany. Já znovu opakuju, všechny body, které jste navrhli, jestli byly později nebo nebyly, budou a si myslím, budou v dnešním jednání projednány. Takže potom, jestli to je pod bodem 5 nebo 8 nebo 10, my tu možnost k tomu dáváme a hlasujeme pro ten program, který je to na hlediska bodu číslo 20 podnětí zastupitelů. Všech 6 bodů, které byly, budou projednány. S jakým výsledkem, já neříkám, ale budou projednány. Ale to bych ukázat, že máme dobře, tak si to Takže se k tomu nedostali. Takže není vám, že prostě nám, že schválí prostě budoucího starostu, místo starostu a radu, to je prostě přece nesmysl, protože on okamžitě může po té, co to schválí, tak může prostě říct, že neschválí rozpočet, že neschválí dané věci, těch osm lidí, takže to nemá žádný smysl. Takže ale navíce, vy neschválíte rozpočet několik let. To máte dohleda. Několik let neschválíte rozpočet. To máte dohleda, proč? Tam dává 500 tisíc na mzdy do školy, tak proto já to neschvaluju, protože tento údaj je naprosto nesmyslný, protože tahle základní škola... Proto neschvalujete celý rozpočet města. To víte, že jo, protože tam jedna kolonka, já se na to několikrát říkal, protože neschvaluju. Dobře. Protože škola není výjimková, ale taková škola neexistuje, kde by se dávalo 500 000 na mzdy z rozpočtu obce. To je pravda. A to vím zcela jistě, že je to ve Zlínském i Vývojanském projektu. Proto já neschvaluju rozpočet. Já to vidím podobně jak Petr, že když se tady se zvolila taktika, že odstupujete z pozice radních starostů, místostarostů a zůstáváte na pozici zastupitelů. Pokud byste chtěli to udělat opravdu, aby to bylo košer, aby to bylo prostě
tak jak to prezentujete, tak byste měli opustit i pozice zastupitelů. A potom by to bylo něčem jiné. Ale podle mě, pane starosto, vám se začíná rozpadat rada, fungování obce jako takové, a teď byste to nejradši, teď chcete být ten, který řeknete, já jsem čestný, já jsem soudný, já jsem rozumný, odstupuju, sednete si na místo zastupitele a ta obec v podstatě nebude schopná fungovat, protože vy ju samozřejmě budete nějakým způsobem a spousty řečma budete bojkotovat tu funkci. A to se mě nelíbí, to prostě opravdu, jak říká Petr, odstupme všichni, a jsou předčasné volby, já to opravdu jako jiné řešení nevím. Zaprvé za mě nemluvíte, ještě je v období, kdy budu sedět jako zastupitel a budu hlasovat. Já a Mule Zadně říkám, že vždycky budu hlasovat pro rozumný rozpočet, pro rozumné věci, které budou, ale nebudu hlasovat pro hovus. To říkám o této. Takže pro vás hlouposti to, že dvě třetiny Břečanů rozhodlo, že chcou, že zámecký areál nechcou rozprodat, tudíž to logicky vyplývá, že by ho chtěli opravit a aby zůstal pro další generace. Pane Gule, ještě jsme se nedostali k tomu, abychom se bavili o tom, že rada návrhy, které tady jsou dva, to jsou nepatření a samozřejmě se připravuje návrh rozpočtu roku 2022, že počítá z prostředky, které na zámek mají, takže nevykládejte dneska něco, co ještě neproběhlo, a vy už tady dedukujete, jak to bude. Ne. To není vůbec pravda. A pan tak, aby se jí prosil, já už to diskutuju, počítám, prosím. Máme projednávat program dnešního zasedat. Ještě dnes se dostali dala, prosím. Prosím. Ty body, které chceme projednat jako první, všechny souvisejí s výsledkem referenda. Dvě třetiny občanů, kteří se zúčastnili toho referenda, rozhodnout, aby ten zámek byl ponechán ve vlastnictví města Zence. Z toho mi logicky plyne, pan místostarosta Černý to před chvilkou sám řekl, z toho logicky plyne zahájení opravy. Takže jestliže dvě třetiny občanů rozhodli ponechat a očekávají, že se něco stane, že se něco začne spravovat, očekávají to tady ti občané v sále, očekávají to ti občané doma u televizních obrazovek, tak pokládám za rozumné, abyste si je mohli přečíst do rána ty body, já je teď nebudu číst obsah těch návrhů, pokládám za rozumné, aby byly projednány, protože lidé tady i ti lidé doma očekají. Ale pane, kdybyste se tím nezdržoval, tak už jsme mohli pokročit dál, určitě to nebylo projednat. Starosto, já jsem nedokončil. Nerad bych vás vysvětloval. Můžu dokončit? Takže mám to znovu opakovat. Nemusím. Takže znova podávám návrh, ať jsou tyto body, které jsme předložili, byť v kratším čase, než je 10 dní, ale jednací řád to dovoluje, aby byly projednány teď jako první bod dnešního zasedání. Dávám tento návrh. Už toho jednou podal a budu o něm hlasovat. Já dávám slovo. Takže chcete znovu hlasovat. Ano. Už jednou bylo hlasováno. Takže zůstává to, že bude program toho jednání tak, jak jsem pocit pod program. Ten program, my jsme hlasovali. Dám hlasovat tedy o dnešního jednání, tak jak počečte na pozvánce. Kdo je pro program tohoto jednání? Kdo se zdržuje hlasování? Co se nestydíte? Strašně. Zároveň, já vás opouštím. Co se nestydíte? Nikomu? Nějaká cesta, kde to se tady dnešní udělat dlouho, já jsem myslela, že to zase dá.
hlasování ohledně referenda, a ne ohledně toho, že tady budete dohadovat, jestli budete první řešit nějaké cesty, nějaké pozemky, prodej baráku a podobně. Takže všichni občané, tak jak tady bylo řečeno, čekají na to, že tohle zastupitelstvo rozhodne o tom, jak dál se bude zacházet se zámkem, jestli se teda uvolní nějaké peníze na opravu zámku nebo ne. Jenom to zdržujete, jenom to protahujete. Prosím vás, nechte nás jednat a já vám garantuju, že jsou ty věci v programu dnešního jedna. Takže... Mohl bych, pane starosto, jenom dodat drobnost. Víte, když si Topolánek řekl, že je chlap s gulama, tak buďte s těma gulama a i vy a otočte to, udělejte tečka čárka a řekněte ano, to, ten návrh pana Patáka projednáme hned teď, dá se to zrušit z toho hlasování. Na to všichni čekají. Občané to přece, já vím. Byl jste poslancem, když jste další. Byl jste v této zájemnosti, víte, jak se jedná. Vím, ale poslouchejte, já mi co řeknu. Já jsem byl u těch voleb, kde ty lidi se ptali, co to má znamenat. Jo? A můžu vám říct, můj právník mě řekl, ten papír, ať ho navrhl kdokoliv, tak to byl totální paskvíl, protože tím rozhodnutím referenda ve váš prospěch by se mohl veškerý majetek převést pod vynaství. Tak to znělo ten článek celý, všechny ty body, včetně pozemí. Dobře, prosím vás, byl odhlasován program dnešního jednání. To znamená, proti návrh nebyl schválen, budeme postupovat podle programu, tak jak byl uveden. Stýďte se! Budeme pokračovat dalším bodem a to je výsledkem místního referenda, které proběhlo dne 8. a 9. října. Je tady vyhlášení výsledků místního referenda konaného v souběhu v Moravskoslezské sněmovny dne 8. a 9. 10. 2021. Místní komise v souladu s paragrafem 44 a 24 vyhlášení o místním referendu ve znění pozdějších předpisů dané zákon místních referendů vyhlašuje výsledky místního referenda. Celkového počtu 3496 oprávněných osob zapsaných do seznamu pro místní referendum byly vydány úřední obálky a hlasovací lístky 2178 oprávněných osob. Referenda se tedy zúčastnilo 62,37% celkového počtu oprávněných voličů zapsaných do seznamu. Celkový počet odevzdaných hlasů pro odpověď ANO byl 1416, což je 45,7% celkového počtu odevzdaných hlasů. A současně je to 43% celkového počtu oprávněných osob napsaných do seznamu. Celkový počet odevzdaných hlasů pro odpověď NE byl 677, což je 31% celkového počtu odevzdaných hlasů a současně je to 1936 celkového počtu oprávněných osob napsaných do seznamu. V souhladu s paragrafem 48 zákona o místním referendu je rozhodnutí místního referendu platné a závazné a zní ano. Přílohou tvoří zápis místní komise o výsledku hlasování ze dne 9.10.2021. Tady je potom přesně uvedeno ty počty, o kterých jsem tady hovořil, to znamená, je zde zápis komise. Komise pracovala ve složení předseda místní komise dr. Kajíčka Ablonická, Miroslava Hacarová, Jelena Koukalová Uličná, Vojtěch Koukal, Marie Hacarová, Ivan Černý a zapisovatelkou byla paní Lucie Drasová. Tolik výsledku referenda, které to bylo 9.10.2021. Chce k tomu někdo něco k tomuto bodu? Já bych chtěl říct jenom, že bych rád poděkoval všem zemčanům, že k tomu referendu přišli a hlavně bych poděkoval těm, kteří opravdu zvedli ruku pro to, nebo řekli, že ano, to znamená, že nechcou prodat zámek. Protože opravdu si myslím, že je to rozhodnutí, které pro budoucnost ukáže, že to velmi správně. Děkuji. Děkuji. Další pan Buliáček. Pane starosto, občané, na základě toho, co jste četli, tak celku jednoznačně řekli, projevili svoji vůli. A vy místo toho, abyste nějakým způsobem se nad tím zamyslel, tak vedete fungování městského úřadu ve Tvenci
k nemalým komplikacím, které nastanou od první, kdy složíte mandát starosti. Myslíte si, že to je vůči občanů fér? Vy jste teď komu vyzval. Starosto. Vyzval jsem někomu, prosím vás, jaký dnes? Vy jste jeden z pěti radních. A vy jste 19 let v tom zámku, s tím zámkem nedělal nic. Vy jste se možná ani těch lidí nezeptal. Protože jinak by ten výsledek, jinak byste tak nekonal. To byla jediná možnost prostě, jak zjistit vůbec tím referendem, jak zjistit, co vlastně ten občan chce. A on řekl, co chce. A vy se zachováte tak, že prvního to předáme, nebo na konci ledna to předáme, a potom my se vůle bojí. Já jenom chtěl bych slíbit všem občanům a zaměstnancům městského úřadu, že jako zastupitel budu dělat všechno pro to, aby ten městský úřad to poznal, tady to, co se děje, co nejmenší míře. Dobře, tak někdo se dělá si osobně. Pokud ne, tento bod uzavírám.